Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu. Dnes jsem si pro vás připravila videonávod na háčkovaný vlněný zimní klobouk. Tento klobouk je háčkovaný krátkými sloupky. Je vytvořené vlastně tělo toho klobouku a potom krempa. Klobouk je háčkovaný ve spirálových řadách, takže neukončujeme řadu a háčkujeme pořád do kolečka. Návod je perfektní i pro začátečníky. V podstatě stačí jenom umět háčkovat krátké sloupky. Klobouk máte raz, dva, hotový. Podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem. Psaný návod je k dispozici na mém blogu. No a já vám můžu tento klobouk vřele doporučit. Je měkoučký, příjemný na nošení, je krásně heboučký. A já jsem ho háčkovala z příze Papatia Arctic. Vybrala jsem tuhle krémovou barvičku. Ona ta Papatia má k dispozici ještě několik různých takových velice příjemných, jemných barev. V jednom klubičku naleznete 190 gramů a návin 95 metrů. Složení je 80% akryl a 20% vlna. A je to opravdu velice příjemná akrylová příze. Je tedy hodně silná a tloušťka toho vlákna je 5 mm. Je tedy ideální, pokud si vezmete k háčkování nějaký větší háček. Já vám ještě takhle ukážu v detailu to vlákno. Vidíte, že to je opravdu krásně spřadené dohromady. No a já už se na to háčkování velice těším. Tak já jsem si připravila háček číslo 8 a mám také připravenou jehlu s větším očkem, nůžky a označovač. Výborně. Tak a můžeme se pustit do práce. Budeme začínat magickým kroužkem a budeme háčkovat ve spirálových řadách. Tak já překřížím přízi, vytvořím očko, vedu háček do toho očka, naberu přízi, protáhnu očkem a uháčkuji jednořetízkové očko. A pak už budeme háčkovat do toho magického kroužku a budeme háčkovat krátké sloupky. Háčkujeme tedy do toho magického kroužku, kolem těch dvou přízí, do kolečka. A já si celkem uháčkuji 8 krátkých sloupků. 8 krátkých sloupků. Háčkujte spíš volně, neutahujte, ať ta příze je opravdu krásně nadýchaná a celý ten klobouk, ať je příjemný. Zkrátka, ať se přílišným utahováním nezničí ta jemnost toho materiálu. Tak já mám uháčkováno a nyní se pustíme do druhé řady. Budeme háčkovat hned do prvního krátkého sloupku v řadě. A budeme háčkovat 2 krátké sloupky do každého sloupku kolem dokola. Jeden a druhý. A já si beru k ruce označováč. A doporučuji vždy si označit ten první krátký sloupek v řadě. Takže umístím označováč na první krátký sloupek a potom budeme háčkovat do každého krátkého sloupku. Jeden krátký sloupek a druhý krátký sloupek. A do dalšího krátkého sloupku opět 2. Jeden a druhý. A do dalšího zase 2. A takto až do konce řady. A na konci řady budete mít 16 krátkých sloupků. Já už jsem u toho posledního krátkého sloupku. Doháčkujeme. Jeden a druhý. Nyní můžete sejmout označováč a pustíme se rovnou do třetí řady.
Ve třetí řadě budeme opět přidávat a budeme háčkovat dva krátké sloupky do prvního krátkého sloupku a do následujícího krátkého sloupku budeme háčkovat jeden krátký sloupek. A do dalšího budeme háčkovat opět dva a do dalšího jeden. Tak já si zase dám označovat, už jsem uháčkovala tři sloupečky na začátku řady, takže do toho třetího odháčku. No a pokračujeme v háčkování. A střídáme dva krátké sloupky a jeden krátký sloupek. Háčkování je opravdu velice, velice rychlé. Ten klobouk je hned hotový. Háčkování tím velkým háčkem a silnou přízí jde dobře od ruky. Tak a my v této třetí řadě opět přidáme 8 krátkých sloupků rovnoměrně. Potkáme se na konci řady a to už budeme mít 24 krátkých sloupků. Takže střídáme 2, 1, 2, 1. A já už jsem na konci řady. Takže dva krátké sloupky do předposledního a jeden krátký sloupek do posledního sloupečku. Máme 24 krátkých sloupků, no a můžeme se pustit do čtvrté řady. Já sejmu označovač z prvního sloupku a budeme háčkovat takto. Do prvního krátkého sloupku dva krátké sloupky a do následujících dvou krátkých sloupků budeme háčkovat jeden krátký sloupek. Takže dva. Já zase označím ten první krátký sloupek. A nyní háčkujeme jeden krátký sloupek a jeden krátký sloupek. A tak to budeme opakovat, háčkování dva krátké sloupky, jeden, jeden. Pojďme na to, dva krátké sloupky do následujícího a jeden krátký sloupek do následujících dvou. Jeden a jeden. Perfektní. A tak to háčkujeme zase až do konce řady, takže dva krátké sloupky a jeden a jeden. A já už jsem zase na konci řady. Už máme 32 krátkých sloupků kolem dokola a budeme ještě jednou přidávat. Háčkujeme dva krátké sloupky do prvního krátkého sloupku. Zase označíme. A potom budeme háčkovat jeden krátký sloupek do následujících třech. Jeden, dva a tři. A potom zase rozšíření, to znamená dva krátké sloupky do následujícího a potom jeden, dva, tři. Perfektní. No a tak to budete háčkovat zase až do konce řady. No a my se potkáme a budeme mít uháčkováno 40 krátkých sloupků kolem dokola. Perfektní. Tak já přeměřím šířku a vycházíme na 17 cm. Super. Tento klobouk je háčkovaný na dámskou velikost S/M. Obvod hlavy 56 cm, takže spíš taková menší střední dámská velikost. A já budu nyní háčkovat tak, že si prodloužím vlastně tělo toho klobouku. Budu háčkovat jeden krátký sloupek do každého sloupku kolem dokola. Já si ten první sloupeček označím nitkou, tou středovou, abych věděla, kde jsme začínali a
budu háčkovat pořád dokola ve spirálových řadách, bez přidávání, 40 krátkých sloupků stále v tom jednom kruhu. Super. A já mám uháčkováno 5 řad. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Celkem máme tady 10 řad. A už se můžeme pustit do háčkování té krempy. Samozřejmě vyzkoušejte, jestli vám klobouk sedí, jestli je dostatečně dlouhý. Tak já uvolňuji tu nitku a dávám se do dalšího háčkování. A nyní pozor, budeme háčkovat krátké sloupky a budeme je háčkovat pouze za tu přední nitku. Tady vidíte přední a zadní nit toho krátkého sloupku. A já budu háčkovat jenom za tu přední nitku, aby ta krempa jakoby trošičku odstávala. Aby nebyla úplně přilehla k té hlavě. Takže háčkuji pouze za přední nitky a obháčkuji zase celou řadu tímto způsobem. Vidíte, jak potom hezky se ta krempa vytvaruje. Tak tohle je ta zadní nitka, která nám zůstává uvnitř. Super. Tak a uháčkujeme celou jednu řadu tímto způsobem. Jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku za přední nitku. Tak a tady už je dobře vidět, jak hezky se nám ta řada oddělila. A bude z toho perfektní klobouk. Tak a můžeme se pustit do další řady. A tady už budeme zase rozšiřovat. Takže vezmeme potom označovač a označíme první sloupek. A já budu háčkovat 2 krátké sloupky do prvního krátkého sloupku. Označíme první sloupeček. A potom budeme háčkovat 1 krátký sloupek do následujících 3. 1, 2 a 3. A potom zase 2 krátké sloupky do následujícího a 1 krátký sloupek do následujících 3. Tady rozšiřujeme tedy každý 4. krátký sloupek. My jsme tam předtím měli 40 krátkých sloupků. Takže tuto řadu budeme končit s 50 krátkými sloupky. Takže ještě jednou zopakuji, háčkujeme 2 krátké sloupky a potom 1 krátký sloupek do následujících 3. Rozšiřujeme každý 4. krátký sloupek. To už byla 12. řada, pustíme se do 13. řady a ta bude jednoduchá. Budeme háčkovat klasicky 1 krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Takže jeden do jednoho, celkem 50 krátkých sloupků kolem dokola. A potkáme se zase na konci řady. Super. Bude následovat 14. řada, ve které já opět rozšířím. A budu háčkovat tak, že budu háčkovat 2 krátké sloupky do prvního krátkého sloupku. Jeden a druhý označíme. A potom 1 krátký sloupek do následujících 4. 1, 2, 3 a 4. A potom zase rozšíření.
Jeden, dva a jeden, dva, tři, čtyři. Háčkujeme tedy do každého pátého sloupku dva krátké sloupky. My jsme v předchozí řadě měli 50 krátkých sloupků a nyní rozšíříme tedy každý pátý, takže budeme končit se 60 krátkými sloupky. Tak, další řada bude zase jednoduchá. Já budu háčkovat jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Tak, jeden do jednoho. Tak, teď jsem je ztratil označovat. Označíme první krátký sloupek. Potkáme se na konci řady. Super. A teď už nás čeká poslední řada. Tak, já si opět rozšířím. Budu háčkovat dva krátké sloupky do prvního a potom jeden krátký sloupek do následujících čtyřech. Takže podobně, jako jsme háčkovali o tu řadu o jednu výš. Jeden, dva, tři a čtyři. Super. A nyní dva krátké sloupky do jednoho. A zase jeden krátký sloupek do následujících čtyřech. Takže zase rozšiřujeme každý pátý krátký sloupek. Jeden, dva a potom jeden krátký sloupek do následujících čtyřech. Super. A to je poslední řada krátkých sloupků. Já mám, tohle je zbytek klubička. A mně ještě vystačí na obháčkování toho klobouku pevnými oky. Kdo by chtěl mít ten klobouk ještě delší, tak můžeme přidat ještě jednu řadu bez přidávání, potom třeba zase rozšířit a zase jednu řadu bez přidávání. Mně už to nevystačí, tenhle klobouk je z jednoho klubíčka a já tedy háčkuji nyní pevná oka a háčkuji jedno pevné oko do každého krátkého sloupku kolem dokola. Já moc ráda obháčkovávám vždycky ty poslední řady pevnými oky. Mám pocit, že to vypadá tak jako trošku líp. Je to takové hezké zakončení. Takže pevná oka. Pozor, neutahujte ta pevná oka, ať se vám nestáhne ten celý olem toho kloboučku. Tak, já už jsem na konci. Doháčkujeme pevné oko. A nebudeme háčkovat do toho posledního krátkého sloupku. My si tam to poslední pevné oko vyšijeme. To znamená, že spojíme poslední uháčkované pevné oko a první uháčkované pevné oko. Tohle je zbytek klubíčka, takže jsem opravdu využila téměř celé. Ustřihneme přízy. A nyní můžete buď háčkem nebo jehlou s větším očkem vyšít poslední pevné oko. A kdo se mnou háčkuje častěji, tak už tohle perfektně zná. Je to takové to neviditelné spojení. Můžete takto spojit pevná oka, krátké sloupky, polodlouhé sloupky. Vypadá to perfektně. No a já vedu háček pod první uháčkované pevné oko. Tak, pod tu přední i zadní nit toho pevného oka. A pak se vracím zpátky do posledního uháčkovaného pevného oka. A já tím háčkem projdu i přes ten poslední krátký sloupek do středu, do toho pevného oka, do posledního uháčkovaného, mezi přední a zadní nit a potom protáhnu tu nit dovnitř, na vnitřní stranu toho kloboučku. Tak, teď jsou krásně spojená ta pevná oka. Vidíte, že nám to hezky
hladí dohromady. No a pokud nezbývá, než jen ty volné konečky, které tam máme, dva. Takže to bude jednoduché, tak je zašijeme. Tak, zašijeme na vnitřní stranu. Tam a zpátky. Přes ty krátké sloupky. Super. No a zašijeme ještě ten koneček, kterým jsme začínali, ten magický kroužek. No a klobouk je hotový. Můžete klobouček případně ještě ozdobit třeba knoflíkem nebo nějakou broží, nášivkou, cokoliv máte rádi. Ten klobouček má opravdu takovou univerzální barvu. Mně se moc líbí tahle krémová, hodí se mi k zimnímu kabátu. Takže můžete ještě případně ozdobit. Nechám na vás, jak doma hrát, anebo nechat prostě ten klobouček tak, jak je. Sám o sobě vypadá opravdu velice, velice elegantně. Háčkovala jsem tedy poměrně volně, takže ten klobouk není úplně nějak jako tuhý. A já ho přeměřím na výšku, máme 23 cm. Potom ten obvod, ještě bez toho rozšíření kolem té krempy, mi vychází na 28 cm. On teda ten klobouk jako nepruží, takže je potřeba opravdu na obvod hlavy. A ta krempa má na výšku 8,5 cm, samotné tělo toho kloboučku bez krempy mi vyšlo na 14 cm. A můžeme ještě přeměřit tu krempu. A tam se dostáváme na 46 cm. Je to tedy ta polovina, takže pokud počítáte obvod, tak vynásobte dvěmi. Háčkovala jsem háčkem číslo 8. Spotřebovala jsem tedy přesně jedno klubíčko příze Papatia Arctic. A to už je v podstatě ode mě vše, to už je konec mého videonávodu. Já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost. Doufám, že se vám videonávod líbil. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Můžete napsat komentář přímo pod toto video. Já vám přeji, ať se vám klobouček podaří, mějte se krásně a těším se zase příště. Ahoj!